společenský týdeník Story uvádí. Vnášíme nové světlo do případu Svoboda. Karel mohl žít. Velký návrat Markety Hrubešové. Z mateřské rovnou do seriálu. Možná jsem gauner, přiznal Jan Čenský. Co je pro Nicole Kidman víc než sláva? Známe všechny prohřešky Jana Třísky. Soutěžte s námi o parádní motorku. Pozor, Story také z DVD. Osudová láska Gwyneth Paltrow a Daniela Craiga ve filmu Sylvie. Story v pondělí.